Pokud hledáte levné itemy do Rocket League, tak určitě vyzkoušíte stránku rilo.exchange, kde najdete všechny itemy a kredity za výhodnější cenu. Stránka je spolehlivá, nabízí spoustu platebních metod a je úplně pro každou platformu. Při zadání kódu MARCEK to navíc budete mít ještě levnější. Tak určitě mrkněte do popisku, kde vám nechám jak kód, tak i odkaz. Dámy a pánové, čus, vítejte u dalšího videa. Dneska to bude konečně po delší době hádání ranku. Tuhle challenge už jsem dvakrát na tomhle kanálu hrál. Nejdříve jsem si sem pozval prohráče, potom komentátory a dneska jsem se rozhodl pozvat a zároveň i vyzvat streamery, kteří hrají Rocket League. A tím je Mixako, Cuki a Smilo. Takže já spolu s kluky tady dneska budu soutěžit o to, kdo bude lepší a kdo lépe určí rank z replaye daného hráče. Tentokrát jsem se to ale rozhodl udělat trošičku jinak, co se týče formátu. Budete totiž moci soutěžit spolu s námi, ale jako nemusíte, jo, ale je tady ta možnost, to znamená, že vždycky před začátkem replaye budete mít odpočet, kde pokud budete chtít soutěžit s námi, tak zavřete oči, počkáte na cinknutí, tohle. A jak mě zazní, tak můžete zase koukat a můžete hrát s námi. Na konci videa, potom do komentářů můžete hodit vaše výsledky, porovnat je s námi a uvidíte, jestli jste byli náhodou lepší. V případě, že bys nechtěl s námi soutěžit a nechtěl si zkusit, jak bys na tom byl ty, tak prostě koukej, ale budeš rank vědět předem a budeš jenom koukat, jak se trápíme. Nicméně replay hráčů nám opět připravil Devon a jsem zvědavý, co to bude zase za specialitky. Každopádně mu moc děkuju a my to jdeme zjistit. Let's go. Tak, Octane. Deka je celkem nice. OK, to je ten fast kick flip, či jak se to volá, to bude větší rank, samozřejmě ano. První kickoff, viděli jsme speed flip, OK, to je docela důležitý. Kickoff byl taky docela fast, ale tohle couvání mě docela děsí teda upřímně. OK, to byl docela dobrý pop. Tyhle ty hity jsou takový jako docela clean, tohle bylo hezký, týpek hraje 100% na ovladači. Týpek hraje na ovladači, OK. To spíš to tak vypadá. No, pozerám, že sa tak rôzne tak flipuje, takže to bude taký trošku väčší rank, on hraje asi je lepší jak ja, takže to bude, no, alebo nehraje lepší jak ja, a hraje lepší jak ja, nie? On to nemôže byť vysoký rank, ne, tohle. Jako hraje to dosť ako sebevedomne, on ako nikam sa netlačí, fakt sa nikam netlačí, on proste skoro nepřijel polovinu hřiště ešte. Každý trefí to se zí, trefil, ale ako by nic moc, i když počkej, ty vole, on docela jde za tím balonem. To dopředu, vidíme rotaci, tam kámo, borci úplně pomysovali balon, tyhle, to je fakt divný tady ten gameplay. Jako podle toho movementu někdy, v některých chvílích bych si říkal, že to je GCčko, ale zároveň tyhle, co tam teď udělali, tak to bych řekl, že je Diamond, tyhle, ale tak chyby se dějou. Tohle byl hodně divný wave dash, ale OK. Teď jde do střely, ta míří na bránu, nebyla to nějaká super střela, ale na druhou stranu trefil to docela hezky, tohle je... Těžko říct, co tohle bude jako. A tak má taky confident hity, jako počká vás, výborně si čeká na ty bouncy, dobře to timuje. Kámo, to bude vyšší jak gold, ty vole, lítaj tady jak splašený. Ale neletěl zatím, zbytečně to zahodil, neletěl zatím. To by mohla být třeba platina. OK, zajímavý. Ten to nahazuje, ten ho dunkne, OK, zatím bych se měl zatím tipnout, tak bych řekl nějaký champ. Tady to nedabluje, ten tam nejde, kámo, hraje hrozně pasivně ten týpek, to je fakt strašný. Wow, tak tenhle clear byl hodně dobrý. Tak teď přemýšlím nad tím Diamondem, no ale tenhle clear, co dal, tak byl Diamond celkem dobrý, no tak nevím. Ale ty na ty věci mě nemůžeš zvádit, já už tomu prd rozumím, Marcku. No hele, ale tady přišel destroy. OK, týpek hrál extrémně pasivně, ale... Kdykoliv se dostal k míči, tak jakoby věděl, co s tím a vždycky to nějak dokázal v pohodě zahrát. Já jsem chtěl povědět dia, ale když jsem měl na konci ten clear, tak bych možná dal i champ 1. Typnu to, champ 1 typuju. Týpek jako byl, hrál hrozně pasivně, ale zase na druhou stranu viděl, co s balonem, no. Můj tip je, kámo, platina 1 si myslím, že to bude, platina 1, bejš ne. Když ty vole, ono se lítá, dobře, nechávám plat dvojku, platina 2. Uf, no, co bych tady tipnul za rank, hele, tipuju, finální můj tip je Champion 2. A myslím si, že to by mohlo být docela přesný, uvidíme. Tipněm, že to je
Platina 3. Áno, platina 3. Alebo počkej, a nie. Diamond 1! Fú, stihol som to, dúfam. Tak, no tak tady už je trošku děsí ta kamera. Alfa boostek, nekecej. Tyvo, co to je za kameru? Flip úplně mimo, OK. Tak tady jsme někde níž určitě. Tady jsme níž, ten ještě mysnul boosty. No, toto je 1v1 zápas, abyste byli v obraze. Můžem to rovnat, a ne, to je 2v2, alebo to je 2v1 a hra týpek sám, no. Když počkej, kde má týpek, jakoby teammatea. Jo, tamhle, už ho vidím, já jsem ho celou dobu neviděl, tak kvalita, grafika a tak dále. Oproti tomu minulému replayu už tohle je takový víc zmatenější, už to není taková jistotka. Se dost váhá na ty balóny. Tohle byl dobrý save. Epiku saviru! Podle mě se někde v platině maximálně. To boomnul dopředu docela hezky. Vidíme co tady z rohu. Ty vole, docela tam zkusil naletět týpek, ale byl úplně mimo, no. Tak prosím, jako pomalu Snakesy, pomalu Snakesy, toto je páně bože. Toto je na mňa až moc, akože. To nestíham ani spracovať tieto veci, čo sa tu dejú okolo mňa. Nahození, to ako readuje. Snažil sa, tento dubloval, ale vedle. Takže by to bol nejaký diamond, že bych je trošku podcenil z žádku kluky. Typek nevypadá ani kameru, ne, tohle bude low rank. Tohle bude fakt low rank. Tohle gól nechápu, jak prošel. Ale typek si nevypíná kameru, už dribluje. Má tu kameru extrémne daleko a hrozne váha na tým míče, takže je extrémne nejistý, no. Tohle bude. Tyjo, přemýšlím, možná platina 1, možná i platina 2. On před bránu, všichni vyletěli, všichni to mysluli, tady ten týpek jině a tenhle uklízí. Ty vole, no, ty kráso, pozor, goal exploze nám možná naznačuje, že by to mohlo být něco trošku lepšího. No, to bylo všechno, tyjo, tak to byl hodně krátký replay. OK, tohle byla celá ukázka, jo, OK. Tyjo, to bude nějaká, to nebude ani dia, si myslím, jestli jo, tak budu hodně překvapený. Jako trfoval ty míče ve vzduchu, takže platina by to měla být, jo, už to asi nebude asi úplně gold, ale ta kamera mě docela děsila. Dám platinu 3, já dám schválně trošku víc, jako chtěl jsem původně 2, ale dáme 3, platina 3. Bylo to hodně podobný tomu předchozímu hráči, nevím jestli lepší, nevím jestli horší, prostě přišlo mi to fakt úplně stejný nebo dost podobný tím stylem. Takže teď dám už Diamond 1, zkusíme, uvidíme, Diamond 1. I když to možná byla ta platina taky, ale dobré, Diamond 1, já zas budu úplně mimo jak lesní včela. Zase půjdu do toho středního ranku a řeknu, že tohle byl, a ne kámo, tentokrát půjdu do toho nižšího ranku a řeknu, že tohle byl Diamond 1. Já chci víc napovět, halo! Typek letěl, jak by byl v raketovém programe NASA. Podle mě aspoň za snahu by mohl bať taky ten Diamond 2. Aj keď by som povedal, že to by mohla být ještě aj platina toto, ale dáme, že Diamond 2. Tak, tohle už je mnohem víc fast, dokonce tady máme už Supersonic, ty vole, ten se myslím dotyka neviděli v těch předešlých replayích. A podívejte se, fejky, no toto, například taky to já nevím, taky to robí, takže určitě je větší rank jako já na 100%. Má takú divnú kameru, alebo to ja som iba taký divný, že mám ja takú zlú kameru, neviem. Je to otočí, tento dobře udefenzil. Hodne rýchlej gameplay, kámo, tady sme niekde v Grand Champu za mne zatím. To hraje jak ja. A pozor ale, tady prišla dobrá střela, dobrý pokus. No tady tohle je tak GCčko. Tohle už je tak GCčko si myslím, jako tím jak se pohybuje, jak je rýchlej, jak tačuje míče, pokud dá tohle free, tak by to mělo být 100% GCčko. Nice. Tohle je určitě Grenče, minimálně, možná to jako SSLko nechci říkat zatím, ale někde minimálně Grenčem to je 100% za mě, minimálně GC jednička, speedflip na kickoffu, ten tady najde pro boosty, uvidíme jak to teď handlne tu situaci, docela hezky zatím, neudělal to vůbec špatně, měl to docela těžký ten týpek, teď hezký nahození, chtěl to prodloužit, jasný. O to chcel predlžiť a nevyšlo mu to jednoducho, viděl jsem tu jeho myšlenku, ale podle mě toto je taký rank, že podľa mňa to ešte nebude GC, ale bude to dosť blízko GC. Ano, tady už si myslím, že to môže byť nieco okolo čempa, i když taky ako nevidíme nic závratného, rozumíte? Ja sa z toho úplne ve stresu, tady zase budu za debila. Tak skúšam nájsť demo. Ale drží sa furt v tej rýchlosti, proste má dobrý landing, teďka krásne dopadl na tú zeď. A môže krásne follow-upovať ten míč znovu.
Ale míč půjde před bránu, hezky to double nul, kámo, GC2 zatím typuju. Uvidíme, jestli se to ještě změní. OK, tohle byl divný taček svině, ale on to nechtěl, podle mě to bylo omylem, si myslím. Tak teď hrozně zaspal ten týpek. Pak tam chtěl vyletět docela hezky, šel z tyčky, ty vole, na save. To se moc neděje na nižších rancích, takže zatím si docela stojím za svojí svým typem. Možná GC1 bych typnul, těžko říct, GC2, GC1, ono zas takový rozdíl upřímně řečeno mezi těma rankama není. Jo, tohle už bude něco okolo čempa, takže dáme tak čem dvojku, si myslím. Čem dvojka bude ideálka. Když to ne, čem dvojka, to už je zas moc, to už zas budu přeceňovat. Jajajajaj, tady to úplně nevyšlo už. Není to úplně dokonalý gameplay, no. Ale tak jako kdo je i na SSLku dokonalý, že jo. Tohle byl nice flick. Nice jedna ve dvojka. OK, zatím typu GC jedničku, kámo. Hezký flick teďkonc, jde pro bump. Já bych šel pro bump, ale stihl to výborně. No. Ještě tady máme nějakou session, ne, tak už ne, přece jenom, no, za mě GC1, řeknu GC1, ale jestli to bude GC2, tak budu nasranej. Každopádně tohle bude rozhodně GC2+, protože týpek věděl, co dělá, byl extrémně rychle, hrozně rychle se pohyboval po tom hřišti a mělo to úplně odlišný vibe od těch ostatních, jako myslím, že v těch předešlých hrách, replayích, co jsme měli, tak vůbec nebyl ani supersonic, tady týpek se to krásně držel a měl i perfektní landingy, hrál moc pěkně. Otázka je, jestli to bylo SSLko, no, to jako váhám, ale nedám SSLko, dám GC3, podle mě to nebylo ještě SSLko, ale hrál dost solid. Asi budu typovat čem 2, mohl by být čem 2, OK, čem 2, stojím si zatím. Zase budu úplně mimo. Dám, že čem 3. To je určitě už nějaký bronz, to už vidím podle toho, ako má kameru. To je nějaký bronz toto, pomaly, to je silver, gold, ale počkej, alebo to len, já jsem ten bronz. Další oktén, tahle kamera je hrozně nízko, to bych možná řekl, že to bude nějaký freestyle, jak to má nízko, tyjo. Borec vyletěl hodně hezky, kámo, to se musí nechat, tohle taky letí, ty vole, co to je za... Totální najeťáky tady, tyhle, takže by mi tady Marcek schoval nakonec se SSLko. Ta kamera je hrozně nízko, mi přijde úplně tak divně. Ale možná se to tak hraje, to já nevím, zase tak dobrý hráč nejsem, ty vole. Tak, tady balon před bránu. Ale, co ty couvačky, je. Já teďka napovědě, je to modrý týpek, je? Měl by být modrý, jo, teď jsem trošku zmatený skrz ten jeho dekal. Tu má týpek, sa normálně pozera z trávy, normálně by věděl odmerať centimetre, aká je vysoká tá tam tráva, či ju treba pokosiť alebo nie. Kámo, až teď konečně rotejtnul trochu, zůstával vepředu, tyhle úplně nesmyslně. Dobrej boomer ball, hezky, bere si boosty, naskočí tam do 15, tu misne a dá gol, OK. No, zatím bych zase řekl, kámo, nemůžu říct dvakrát ten stejný rank za sebou, ne? Tohle nebude určitě GCčko, si myslím, tohle rozhodně nebude GCčko. Tento vystřelí rovnou, speedflip vidíme, Boris to nestihl, OK. Skúšajú fast flipy, kick flipy, front flipy, rôzne flipy, ktoré ja nedokážem, takže určite budú na tom lepšie ako ja. Tohle si myslím, že nebude ani to GCčko, typoval bych to nieco okolo toho čempa. No, okolo toho čempa bych to typoval. Ale ako tohle klidne môže byť opäť Grand Champ, kámo, a možná tam to predtým bylo reálne SSLko, ty vole, když nad tým teďkonc přemýšlím. Pozor, ty vole, hezký gól. No. Co tady tipnout zatím? Ty krásu, jsem dobře zmatený teďkonc, protože tohle z toho mi úplně přesně sedí k tomu gameplay, co jsem viděl předtím. Nevím, ale mi to normálně přijde trošku viacej skill, jako ta minulá hra. Nevím prečo, a úplně mi to tak přijde. Možno, že kvůli tej zmene kamery mi to tak přijde, také divné celé. A ten si zatím půjde, nějaký dribble, OK, teď to posral docela. To umím taky na čempu, jo. Koloplé. Tady měl přijít demo na midu, vůbec na to nemyslel, bylo mu to úplně jedno. Tohle to musí pro mě, OK, jde na double tap, OK, kámo, ty vole. Jako GSčko to asi nebude, to bych typoval, tyjo, něco okolo toho čempa. Co okolo toho čempa, čemp 2, a vydal čemp 2. Ale fakt jako close čemp 3, ale dal bych čemp 2. Ježíš, on si to vždycky blbě hodil. Já mám strach, já bych řekl, že je to GCčko, jo. Ale on si to vždycky tak blbě házel, že to bude prostě čemp 3 maximálně. Dobře, dáme GC 1.
Snad jsem se úplně nestrapnil. Děkuji. No, tak tohle bylo hodně zajímavý. OK, OK, tipuju. Hele, tipnu GC1, kámo. Tipnu GC1, ale hodně mě to zmátlo, musím říct. Podle mě toto je GC1. GC1. Ano, GC1. OK, takže známe výsledky. Já teda s Michalem bereme první místo na půl, máme oba 4 body. Mě teda utekla ta poslední hra, nejtek se sem trošku jako, no. Trošku jsem to přehnal, ale ne za stolik, OK. No a kluci typli všichni 3 GC jedničku, to jako hodně koukám. Jako kluci smykám, to jste fakt trefili, nevím, co se tam viděl já. Každopádně o té třetí hře nebudem se o tom radši bavit. Já jsem rád, nebo kluci, buďte rádi, jo. Co se mnou soutěžili teďka, že nejste se mnou na Discordu na to závěrečné vyhodnocení, protože by vás vyhlásil jako prase. Jako říct čem 2, cuky? To si ještě vyřídíme, kamarád, to si ještě vyřídíme. Co k tomu říct, no? Já jsem si typl krásný jednak samozřejmě. Nevím, proč jsem neřekl SSL, samozřejmě. Nevím, proč jsem neřekl top 100. Nevím, jestli to bylo začátek sezóny, ale plácal jsem se ten na té GC2, takže i to okolí, ti oponenti, věřím, že to na tu GC2 vypadalo úplně v pohodě, takže. Každopádně jsem zvědavý, jak se dařilo vám, určitě napište do komentářů, jak vám to šlo, vaše konečné výsledky, vaše skóre, no a hlavně, co jste typovali na třetí replay, protože jako jestli to bylo něco jako cuky, tak si měli přijít, chlapci. No nic, každopádně děkuji, že jste koukali, doufám, že jste se bavili, pokud jo, nezapomeň napálit like a pokud byste chtěli více videí tady tohohle typu, tady tohohle kontentu, tak určitě napal ten like, hoď tam ten odběr pro více videí z Rocket League, no a já se pokusím třeba zase do budoucna vymyslet další epizodu, zase to zkusíme, případně s někým jiným a zase s nějakou novou částí komunity, kdo tady třeba ještě nebyl. Takže díky ještě jednou a připomínám, že v popisku máte naše sociální sítě, tak tam hoďte followy, ať vám nic neunikne. My se vidíme příště, mějte se krásně a čus!